Dnes zvládáme ruce se tam Tomas u dnešního videa z War Thunderu. Dnes se podíváme na update New Power. Chcete říct jednu pěknou věc? Já jsem tohle video už natáčel. To video mělo skoro hodinu. Chcete říct jednu hezkou věc? Já jsem idiot. Víte proč? Já jsem si tam nenastavil zvuk. Tak, právě jsem pravdu menší střih, protože jsem zjistil, že nemám nastavený vtelný obraz. Tak, jdejte ve War Thunderu. Tak, co tu máme? Update New Power. Update New Power nám přináší nový grafický engine Dagor 6. Bohužel stále ještě nemám tu grafickou kartu nastavenou v tom. Takže si to užijem pouze na střední detaily. Ne na nejvyšší. Tak, máme tady P47D25 Thunderbolt. A jak poznáte, nově byly nádherné zášlehy, nové efekty, nové nebe. Lepší dohlednost. A až zlítnem, tak si počkejte na ty nádherné efekty. Nové letadlové lodi, ta tady to není, tohle je z mapa z druhé světové války. Vidíte na Havaji mimochodem. Potom se podíváme ještě do moderní éry. War Thunder se díky novému update přehl tak do roku 1990, 1980. Proto tady jsou nové stroje z období bitvy o Falklandy. Třeba jako zmíněný Harrier. A pojďme tady zprasit. Nádherno. Nákladní loď, vidíte ty nové efekty. Jsem minulý, když jsem to natáčel, trávil jenom půl hodiny v tom, že jsem lítal s letadlem ve vlastních bitvách a ukazoval jsem, jak se dané věci rozflákají. Krása. Máme široko ze šestku. Se trefil, tak. A teďka tady začne takhle krásně hovořit. Mám ještě jednu 500 librovku, kterou hodíme tam na Panzer 3B. Efekty zásahů do země. Křídla se hýbou. Křídla tady trošičku lámat, nějaký slabější, ne jako lámat, ale když tam na to dáte těžký payload, budou se hejvat. Ale ne, ale já bych prostě ten nádherný exploziv. Potom se máme třeba B17, hodíme si dvou tonovky. Bohužel peťáková osmičku s pětitonovkou nemám, takže bychom ale nemuseli dát custom. Jo, já vím, ne. Tak, to byl prostě nějaký základní ukázky, tak se teďka přijdeme na nový stroje a potom se podíváme do scénářů a ukážeme si, jak vypadají nový výbuchy. Vychodem krásný nový hangár, vítejte na Fulze. Jestli dáte Němce, nebo jakýkoliv národ. Tak teďka tady vidíte. Tady vevnitř. Tak. Vidíte novinkou ukázku, jste prémiový stroj. Tam máte třeba prémiový mik novinka, tak to ukazuje prémiové stroje, které tady můžou stát. Toto je z Kuby, mik 17 AS, prémiový. War Thunder si trošku hraje na vodka s tou garáží. Že třeba když ztráte tank, tak vám tady na tom ukazuje prémiový ruský šerment. Nebo něco. Je někde kolem vás, tam je třeba T-55 s napalebném podstavení, co tam slyší. Jinak do War Thunder byla přidaná nová mapa jménem město. Která se nachází pouze v leteckých soubojích. Zde. Nová mapa, bohužel jsem se ještě do ní nedostal. Ve vlastních bitvách dokonce není.
není, protože to pýtali lidé. Není, to by tady lidi doma dělali. Takže, jdeme se pohledat ty nový byt, hračky, jo? Ne. Americký nový stíhač AV-8 Harrier verze C, byl bitevník, 2x ADN, 30. Obrovský payload zbraňovej, stejný jako má ten Premier Harrier. Ten Premier je rychlejší. Má superový zbraň, my si tady třeba vezmeme tu kombinaci. Kombinaci Mark 80. Chci bomby neřízen. No ale to nejde. Bohužel. Takže si vezmeme Sidewindery a vezmeme si bomby. Mark 82, 500 liberky. A je to vás nádherný stroj Harrier se svým realistickým zvukem. A víte, ten letadlové lodí moderní. Název mě vypadl, protože já se o americké letadlovky nezajímám. Vím, že Britové dostali Ark Royala a Rusáci dostali Kyjeva. Takže, jak funguje výtahové vohrtanto? Mimochodem zvuk nádherný. Výtah funguje, takže dáte Alt a U v základu, ne, Alt a J. Vidíte ty nozly, jak se zdali? Tak, stovku. Dáme ji, dáme. Na káčku máte takhle hover mod. A Harrier vám dokonce tady máte i mapu. Tak já jsme v hover modu, nebo automatický let. Dokonce můžeme zkouknout na jednu novou feature. Tady ty letadlovky mají a to je odstřelování různých komponentů. Vidíte třeba jsme... Co tady? Kodilok se těším, jak se... Já si hned chci koupit tady tenhle premiovej. To bych si konečně doskomal všechny stroje americký. Radíme tu poslední bombu. Vypneme haver. Jak to auto? Au, chudák. Tak, proč se takhle pumpuje? A dělu z letadlovky. Zarejem bude pěkná. Právě byla řečena Star Wars reference. U nás všechno v pořádku, jak máte vy, Han Solo, epizoda 4. Tak, vypneme si aerodynamickou brzdu a zmáčkneme. Zmáčkneme Alt. Určitě trošku do toho vektorového tahu. A já si ještě v ovládání asi... Feast Proroy. Já jsem ještě chtěl i nastavit ten výtol pořádně. Já tady, thrust vector. Zvýš jáme na sedmičku. Snížit jáme na osmičku. Pokračovat. A pokračovat, tak. Jo, super. Tak, já si zaměřit na MiG 15. Tak je to Harrier, je to rychlý, je to obratný. A bomby se doplnili. Jdeme otravuje, melon. Tak. Připravím se zaměřovat. Fox 2, Fox 2. A sledujte.
A dobře, dávaj do garu. 8. Použijem Vito k masivnímu obratu. 7. Jo, funguje to přesně, jak jsem chtěl. Pro ty z vás, co samozřejmě... Jo, to byly bomby. Pro ty z vás, co hráli GTAčko, tak samozřejmě jsem nadrazko. Tak víte, co Herier dokáže. Půjde stavit. Herry jsou dravci prostě. To mám se teďka za ty bez zvuku, já jsem tady. Fox 2? Tyhle efekty jsou neskutečný, to je nádherná práce. Tak, já jsem zase dal alta, protože tady lidi píšou, i když mám dostavený nerušit, tak mě to pořád penguje, tyhle. Tady nebyly přidány nové testovací objekty, jsou tady tungusky. Hnedka ji vyzkoušíme. A konečně slovo slovo. Tak. Krásný dvě bomby. Tak, vidíte tu nádhernou obratnost. A ty mašince. Ach, tohle byl Bowser. Vypadá to, že to bylo jakoby s motor, tak. Můžeme vektor teda, bože. No, já vidím tohle. Tak. OK, on ten kanon jako docela dává. Počkej se, já na to koukám. A doplní se, musím si. Ničím by se sík. Vy nemůžete odpalit prostě a tvrdo ty střely. To je na hovno. To je to flare, který bohužel tady to vyjadřuje. Má. Asi tak. Jo, funguje to. Tak, super. Jo, s těmihle věcmi bude pěkná zábava. Teďka se podíváme na další stroje. Další stroj, to je v Německu. Letectvo to není, ale ve vozidlech. Byl přidaný Leopard 2 a 6. S pancířem, který má necelý metr, což je lavit. Na věži, na to rozumá nějakých 500 něco. 208. 280 plus... Plus 80, no, tak to je 500 něco. To je boží. Potom je tady Flak Red na provozku Men s Roland raketometem. Nový samko s dostřelem 13 km. Na battery ratingu 10.0, na týru 7. Rychlost 100 km za hodinu. Přebíjení 5 sekund. Ahoj Big Light. Potom tady je Komunisten, je tady T-80A. S novým aktivním systémem ochrany Štora, takhle tedy očička, který fungují, že vystřelíte proti tomu raketu a on jí to odvede. To si můžeme ukázat.
Tady máme amerického M900901. Takového bolího, jak tomu s oblivou rád říkám. Tamhle máte nahoře. Vy se na něj zamíříte. Vypálíte. Vidíte, jak mířím pořád na to a on je to... Tak. On je to prostě na to odhodí. Protože jinak bych musel snídat strašně psí kusy. Uděláme si to ještě jednu, se natočím přímo na to. Ten systém by měl jít vochcat v tom, že vy uděláte tohle. A potom uděláte tohle. Jo, vidíte, dal jsem mu zásah. Zás. Tak v podstatě do toho stejného místa. Ten systém štora je hrozně naopená věc, ale... naopená věc, ale zase má to tu nevýhodu v tom, že to nebrání ze všech stran. Tak, u letadel máme jak 38, ukážu si prémiovou samozřejmě, což je nový výtol u komunistů, který je shit, je to úplná sračka. Víte proč? Ono to oproti Henryvenu nemá kanon. Vy je musíte mít na podvěsu. Tak. To si ostřím, jsou podvěsový gunpody. Tak. Na rozdíl od Harrieru toho nemá v remont. Ale já má to Haver. Mimochodem vítejte na letadle lodi 3D Kiev, jedna z největších ruských lodí. Tady jak je hnusný je věc v tom, že to má takhle tu střížku, v které se nacházejí dva přidané motory. Podržím je, opust... Nouzové přistání. Čas schol. Když bych opuštěl letadlo? Je to plně funkční? Tak. A teďka opustím. Tak, tady. Takže ten jak je těžší než... Harrier, samozřejmě. Je. Těžší než Harrier. Jsem chtěl otestovat, jestli jde vůbec z Kieva zlítnout normálním způsobem. Ne, nejde. Dokonce ten Kiev je masivní. Tady těch jaků se na toho vejde 6. To vy s tím fakt musíte zřídat, tak vy s tím musíte zřídat na debila. Vy musíte přepínat ty havry. OK, to je docela retardované. Volaj, ono to nechce lítat. Dobrý. Jak má výhodu v tom, že je obrtej, ale je vodost pomalejší než Harrier. Vodost. S Harrierem klidně dáte těch Mach 2, jako Mach 2, ale 1,2. Ale s tímhle dáte sotva těch 700-800. Co jsem si teda zkoušel? Brd. Zvuk těch... Co tady? Oh, chudák. Jo, ten zvuk těch 23 je pěkný, to uznám. Ale to je tak všechno. A jak vidíte, dole to píše, že ono to nemůže jít ani do toho výtelu při normálně rychlém letu. Třeba jako Harrier, takže si nepomůžete při manévrovém souboji. Nemá aerodynamickou brzdu, tohle je sračka. Jej, má to klapky, jo, to jsou křídla mankaty. A co, jak je to s obratností? Dobrý. Špatný. Hodně špatný. Svěcet jim na 10 nebo na 20 metrů. A jak je to s přistáváním? Jsme na to podvozek. Zapněte to.
No, a jak jsme přispěli na tom křápu? Musíte prostě udělat drift, přejít do havru, srovnat se s tím. Byl havr, v podstatě začít padat. Jo, tady ty letadla nikdy nepřijdou do výtelu. Do stolu, jak Harrier, tak tady komunist jak. A křápnete s tím na tu plochu. Jak Harrier, tak. Já funguje to jako letiště. Zázrak. Jak Harrier, tak tady jak fungují jako spíš taková podpora než jako stíhačka. To vy, paní, co slyšíte, to je radar, on tamhle naproti mě brdli. On se mě snaží zamířit. Ono mu to jaksi nevychází, protože jestli od něj daleko. Já nemyslím zjistit jednu věc. Vítol, dobrý, pojď. Myslím zjistit jednu věc. Fyzika aktivována. No, podívejte se, jak to padá. Vidíte to? Jak to padá, jak to nedává? Ani v tom, jako nemáte pocit z rychlosti, jako v tom Harrieru. A taky máte výzbroj, která vás strašně zpomaluje. OK, zabil jsem ho, protože jsem mu odbal raketu. Dobré, tamhle je Stuart Baker, autíčko. Přetočíme. Ví to i s notavelbo, protože Harry to celé moc rychle. Musím přejít do driftu. Ano, na nulu. A na 100, natočit se a kropit. A kropit. Tři dávky, jo? Petr, no, je uprdeli, upřímně. Tak. Protože tomu já nic neudělám, protože jsem... Věc, co si k těm kanónům nemůže dát ani řízený rakety. Ano, má to dva sloty. Nebo čtyři dokonce. Dole nemůžete nic nosit, protože tam jsou ty dveře, co se otvírají. Na křídlech, jakoby na vrchu křídla, jako třeba Jaguar, nemůžete asi nic dát. Za mě jak 308 je špatný. 4 pilony do kuče. Nová kombi, nová raketa, co zde byla dokázaná, je KH-23M, což je protilodní obstřela. Tady vidíte s penetrací jen 97 mm. 4, OK. Víte o tom, že se... To je hustý. Já se jenom prostě chci zkusit na fofrem. Tak to ještě podíváme. Vy si tam můžete dát 4 GHčka. OK. Ježišmarja. Vole. Ují, křáp. Dobře. 4Gčka, proč ne? Dobrá, přejdem dál. Opět k ruskému letectvu a máme zde nový MiG-21 Bisco. Což je úplně stejný jako MiG-21 STčko. Ale v tom, že je rychlejší. Vodost, když se podíváme na SMT, tak má 2124. Proti 2141, dobře, není zase tak rychlej. Oprava 10 000, oprava 5 000. 23 kanon. 38 sekund. 37 sekund. Ta SMT je lepší.
Přidám navíc zbroj. Jo, jediná výhoda, co je, takže můžu nosit 4 zřízené střely protiletecky. Dál. Frank Britu, tak je taky přidaný herier, protože to je samozřejmě britský stroj. Se budeme na ten premium jenom, si s tím nezalítáme. Jsou úplně stejný jako ty americký. Akorát v tady ten britský, myslím, že má dokonce horší výzbroj. Jo, má slabší výzbroj. Ale 108 střel, OK. Se jenom na ní podíváme v rychlosti, pak ukážeme si britskou letadlovou loď HMS York. A nebo se koudím, se dostaneme. To je hlavní tahák tohohle updateu, stejně jako nová grafika. Tak, vidíte ten HMS York. Nádhera. Okamžitě si jednu hezkou věc. Katapult! Uj, 400 zahodil, měl během pár vteřin. Tak, jenom se takhle s tím rychle proletíme, vypálíme ty vstálovu do něčeho. Tak, ukážeme si něco kolem bohužího, co s tímhle budu se dělat. Dáte si hover mod, tady řeknete si. Tady půjde nějaká obrněná kolona. Jaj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 
Voda tady stáhnout rychlost, tak možná ten havar dokonce i dáme. Ale wait, nejsme heják, takže můžu si vysunout aerodynamickou brzdu. Ale nejde podat moc rychle. A oni také jsou dole nozli. Jau! No, dobře. Výbuch bude byl určitě z té lodi. Ne, byl, dobře tak. A dá, tak to udělám jednodušší, ukážu si to na lodi. Tak. Dobré. Kápete, prostě takhle s tím poletíte. Pojede, vy budete vyčkat, najdou ten konvoj a nebo jaký hráč prostě v reálkách si na ní budete číhat. Zkusme odstřelit ten render. Jo, povedal se. Mimochodem ty lodi se prý dají potopit. Jinak byla upravena trošičku letecká fyzika, můžete dělat tyka větší kraviny. Třeba teďka letadla vydrží, když se srazíte. Ne, ve velký rychlosti samozřejmě. A utíčka, pojďme odpalit. Já mám takový nápad. Dochodem, nádherný ty efekty v ty vodě, jo? Co jsem to podal? Co za manévr? Já si podívat na další věci. Britská armáda dostala nový tank. Nový nádherný tank. Vickers. Vickers FMC. FVMS. To je fakt neboli fighting vehicle. Má to konce Centuriona. Nebo dokonce Challengera. Tady máte hnusný australský tank. Má to 50 a má to 762. Jinak ta T90 má KPVT, neboli NVCT a kulomet PKT. Ještě tady premium je ta 72, svěru si můžu zahrát. Je to obyčejná ta 72, akorát si šipky, akorát je trošičku víc vybavená. Má tu víc ochranného pancíře, protože není ruská. Nechlím, jdeme si podat tady na ten krásný Leopard 1.
střelím. A teďka by na vozidlách měly zůstat díry. Zastřelím třeba do věže, tak. A to bylo, bylo doděla. Hodně rychle to nabíjí, jo? Takže bolševické autolodr. Vyjazujete ty kapsulky, to je super. Sem, tak, tady bude díra. Nebo taky ne. Tady vidíte z mnou kousek kus plátování. Tak, jo, chodem, chcete ukázat jednu pěknou věc? Co to je za nápis? Připojte vždy hlavno. Cože? Máte Ečko? A hoďte si s sebou leopard domů. Proč? Protože proč ne? Protože si chcem dělat zábrany. Hazard Centuriane. A? A je to neprošlo? Tak dobře, to jsem chtěl. Tak to prošlo. Ale jde u pasu. Prostě chtěl, aby to neprošlo. Je tady novinka, že střely, které neprojdou, se v tom tanku zapíchnou. A prostě v tom tanku zůstanou. Což je awesome mechanika. Pojďme ten hit nabít. Je to hit, takže on explodoval. Helvin, takhle jsem do... Takhle. Ta šipka toho proletěla skrz na skrz. Bohužel na středí detaily se nedobrazoval všechny partikly. Co je docela vadí. To pánové někam sem. A výbuch munice, bohužel. Opět si malou možnost připojit až nelanda, můžu si Centurion vzít sebou domů. Tady máme Pěťana. Tak. Nádherné. Nic takového šipkou, Shift 10. Opět pod kanon, tak. Super. Věž. Tak a sem šipkou. Tak, výbuch munice. Nádherný zásah, MBT 70. Máme vzadu. Zamířit, pal, tady munice. To není, ten tank není OP, to je jen můj skill, takhle vám to řeknu. Bradlik, zapálen. Takhle ostřeje sem, tady má munici. A vím, to dá hard damage. Ano, zničil jsem ty rakety. A dále máme brems. Uvidíme, jestli mu to něco udělá. Vyřazení osádky. Tak, to by byla ta 72 premium. Za 59,99 euro, kdybyste se ptali, kolik stojí. Tak. Teď se podíváme na ještě jeden nový stroj, a to je japonský letoun F1. Japonský letoun F1 Mitsubishi. Což je nový stíhač. Krásný, rychlý, malý, jako má výzbroj. Hodně velkou. Hodně velkou. Což je super. Tahle Čína dostala nový letoun Q5. Q5A dokonce, to je Fantan, můžete znát z Battlefield 4. Nádherný stojí, nádherný, škoda, že to začíná nehraju. Má flary. Tak, rakety Zuny. Ty 90. 14 bomb. 4. 14 raket a 4 bomby. Hezky, slušný. Máte čínský mig, kdybyste chtěli. A to ještě Číně dostali P-47 RH. Obyčejný Thunderbolt. Stará verze Thunderbolt, to jsem se vytnul na Discordu. Tady máme PZT-86, což je nový, což je ve skutečnosti artilerie, ale do War Thunderu nám přichází jako stíhač tanku. Mimochodem, chcete říct jednu hnusnou věc, pokud jste byli zvyklí na... Mimochodem, krásný stroj, tohleto. Pokud jste byli zvyklí, že ťuknete pravým a dáte testovačku a náhled, už to tady není. Musíte tu kloutle vím. Hrozně mě to mate, nesnažím to. Dobře,
teď hlavní tahák. Lodě. Protože jste dostali Blue Water Fleet. Blue Water Fleet. A Coastal Fleet. Coastal Fleet jsou vaše lehoučké lodičky. Tak. A Blue Water Fleet. A dostanete rovou rezervní loď 3. Kurva. 7. Za Němce má to tady Leopard. Jak je připoutaný k tomu. Lehký bitevníček, krásný. Je to torpedomec, torpedorec. Nevím, jestli není nějaký označení. Dochtnicht, na mě nemáš. Nádherný stroj, urážek kanónů je 127. Plus 6 torped. Vyzkoušíme bílé štuky. Už mám za půl hodiny, to je úžasný. Přijdem si. Nějaká spalby mi dáme. Wow, ty krávo! Jak to torpedo z toho vypadlo? Dobrá. Full speed ahead. Firefly. Těsně. To hodně rychle nabíří. Nádherný zas. Jsem provedl. Zavířit se. Otváří torpéda a palte z kanonu. Plný broadside. Máme smoke z komotoru. Nádherně rychle palný díla. Co víc si přát. Vypálili jsme všech 6 torped na Fletchera. Byl to zásah. Zabili jsme pár členů posádky. Zase zásah. Pod citadelou nebo můstek. Křáp, nádherný zásah. Zapálili chudáka. Možná byla torpeda. Spíš ne, to byl gun. Spíš ne, ty vole. Fire! Máme 20 ochrany, které nám pálí po Katalině, Adam. SBDčka. Možná začne hrát znova lodě v War Thunder, protože ty Battle Cruisers, jo, to bude fun. Ty vole. Můstek Strayona, holy shit. Zničení nepřítel. Dobře, to OK, mám novou oblíbenou loď. Ale ne, to nemůžu říkat, protože ještě jsme se nepodívali na nové loďstvo u Bolšefik. Bolšefik, dostanete v Choize. Frunze na 3-3. Oh shit. To je pěkně hnusná. Ale dobře. Kolik to má výzbroji? Na to, co to je hezčí? 102, ne, tam to je hezčí. USA dostanete Kelsen, 4x. Hezký označení dělo. Vole, co to je za lodičku? Tam nevypadá vůbec blbě. Ale jo, vypadá. Dobře. Mají Britiáci loďstvo nový? No samozřejmě. Si dá Kelsen. 102 mm, 3 palec, ale to měčky. Já jsem už chodem pro novou loď zabil. Jsou 4 hodiny v banku, vyživu. Můžu si začít teďka si vyskoumat rovnou novou loď, jak na to koukám. Ta pedemorec nebo? Tohle vede na Admiral Krasný. Epten. Prince Colling, Prince Kent, neboli Bismarck. Admiral Hyper.
Nová třída Dreadnought. Helgoland. Holy shit, to je obrovský. Vole. Když si dáme rengen. Ty krávo. FPS klasy. Uhlí, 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 uhlí. Pejsta, moje FPS. Aha, dostupen si masteřel. Docela pěkný. Ale koho? Admiral Grasp je hezčí. S tím může, s tím mám počítám, že je fakt pěknější. Já, to je masakr. Takže já začnu hrát loďi. A za Američany, co mají Američany? Vole, to mají hodně. North Dakota. Jak vypadá North Dakota? Nic moc. Počkat, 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 viděl jsem tam nahoře hodiny, který upozorňoval na čas, protože War Thunder. Já neukazuju reálný čas, ale tady jsou hodiny. Začnu za ním celou čistou. To je už tam obrazený, tady mám Kriegsmarine. Se rovnou zakoupím. Počkat, můžu v kostel. Fuck off. Kostel free. No a ne, začnu za cruisery. Čtyřikrát 105. Čtyřikrát 120 osmička. Výzkum. Výkonný výzkum. Krát 28. Ano. Zakoupit za 200. 4-0 battle rating. Mám loď 4-0. Už můžu loď 4-3. Můžu mít 5-120. Ne, já nehraju gameplay, proč já dělám ukazku updateu a proč jsi koupil loď? Ty vole, tak křiží jako prase. Dobře, udělal jsem dobrý nákup. Já bych to tímhle zakončil, protože já bych tady strávil... Ty vole, ono už to má 3/4 hodiny. To si mi nemohli říct někdo. Ale dobře, já bych si strávil další půl hodinu. Samozřejmě jo, budu natáčet War Thunder teďka, mohlo vám to dojít. A my se uvidíme u dalšího videa, produkce či něčeho jiného. Nezapomeňte podporovat náš kanál, odebírat, přestali jsme krásných 130 odběratelů, což je úžasný. A uvidíme se u další produkce. Nazdar.